she was in your eyes. All your life, all your life, all your best. When's your daddy gonna talk to you? But you were living in another world, trying to get a message through. No one heard a single word you said. They should have seen. Vážené týmy, diváci, přátelé, čtvrtý ročník tohoto závodu, letos pojmenovaný Mivardy Cup 2012, je u konce. Zúčastnilo se 19 týmů a 4 dny a 4 noci se snažilo o ulovení co největší množství kapru nebo největší ryby. Některým se to dařilo více, někteří méně, ale obdiv a potlesk bez rozdílu všichni účastníci tohoto závodu a patří jim za to dík, a za vše, že proběhlo férově a ve skvělé přátelské atmosféře. Takže se to... Sluší poděkovat firmě Mivardy za materiální zajištění tohoto závodu. Nyní už přejdeme k samotnému vyhlášení. Na pátém místě s celkovým počtem 277 kg 480 gramů se umístili CT Mivardy SK. O den díl, tak to bylo jasné, že? Gratuluju. Přeju příjemnou cestu, v pořádku dejte domů, jeďte opatrně, protože závod byl hodně náročný. A doufám, že se příští rok opět uvidíme. Šťastnou cestu, ahoj!